tenhle hevý podcast, dovolte mi, abych se představila. Já se jmenuji Gabina Petráková a jsem umělecká šéfka téhle krásné muzikálové společnosti. A zároveň režisérka tohoto představení. Všem strašně moc poděkovat za tu nádhernou atmosféru, kterou jste nám vytvořili tady na jevišti. Já myslím, že mi dají zapravdu i mý kolegové na jevišti, už všichni na jevišti, i na vypadové orchestru, protože to je nesmírně důležité. Vy jste tak nádherně dnes reagovali, takže velký vřelý dík za to. Zvláště u inscenace, která měla svou premiéru na začátku března roku 2019, a po druhé premiéře ji okamžitě semlela první covidová vlna, potom druhá covidová vlna, potom všechny ty různé další covidové vlny, takže my vlastně tuto inscenaci hrajeme čtvrtý rok. Prosím vás, seděte si. To jsou kolegové. Byly to 4 roky s touhletou inscenací, která se chvíli hrála, dlouho nehrála, co se chvíli hrála, pořád zkoušela. A teď tady všichni vzájemně sdílíme tohle krásné dílo, my ho máme hrozně rádi a jsme rádi, že to první představení po tak dlouhé době mělo zrovna vás jako diváky, ale proto tady teď úplně nejsem. My máme totiž takové malé překvapení. Hanka Fialová obdržela za cenu Ady Harrisové sanitárie za rok 2020. A nikomu ji nepůjčím už, tak.